Já vás moc zdravím u nového vlogu. Já jsem ještě oblečená tady v kabátě a není to, že bych byla na odchodu, ale právě jsem přišla. Protože jsme byli dneska s tátou a se ségrou v Roudnici nad Labem na výstavě v Galerii moderního umění. Bylo to úplně nádherný, fakt tam mají tam třeba i obraz od Čapka a od opravdu známých českých malířů, je to naprosto nádherný, takže moc doporučuji. My jsme tam jeli z Prahy asi 40 minut, pak jsme tam dali kafe na náměstí. A já jsem teď odpoledne, měli mě vyhazovat vlastně u modní návrhářky u Debí a já jsem měla jít na finální zkoušku šatu a vypůjčit si šaty na Český lvy a vybrat šaty na ceny Anděl. Ale Debí mi psala, že je nemocná, takže tam půjdu asi nejspíš v neděli. Tím pádem mi vzniklo volný odpoledne a já jsem si řekla, že asi si nebudu na sílu něco domlouvat, že si prostě udělám takový jako pohodovější pátek. Dneska je pátek mimochodem. Já jsem včera vlastně ukončila jeden vlog, takže dneska začínám nový. No a říkala jsem si, že bych ho chtěla pojmout tak nějak jako víkendově a že se tady z toho uděláme takovej víkendovej, trošku víc možná beauty vlog. Zítra jedu vlastně se ségrou za babičkou, pak máme sraz s kamarádkama. V neděli teda asi pojedu si půjčit ty šaty. A do toho tady mám nějaký věci, které bych vám právě chtěla ukázat. A v neděli bych si s váma chtěla udělat takovou jako vlasovou rutinu, protože v neděli si chci umýt vlasy. Teď o víkendu se na to tak jako asi vyprnu, protože jsem se měla včera a dám si tak jako suchý šampon. Ale v neděli bych si chtěla udělat takovou jakože vlasovou beauty rutinu, i když já úplně jako s těma vlasama nic moc extra nedělám, to už jsem tady říkala několikrát, že jsem na to takové jako, že jsem takový jako halabalista, já ani žádný rozmarinový olej, prostě nic vůbec na ty vlasy nepoužívám skoro, ale to jsem se teď rozhodla změnit s nějakýma produktama, takže to bych se tady s váma chtěla ukázat v neděli, zítra vás možná v nějakých záběrech vezmu s sebou a dneska to započneme kosmetikou. Takže to bude takovej prostě víkendovej, holčičí, poklidnej beauty vlog, jo? Tak jdeme na to. No a čím já dneska začnu? Já jsem totiž včera zavítala do Sephory a já jsem teď dělala nedávno čistku kosmetiky. A vyházela jsem spoustu věcí a chtěla jsem si ty věci nahradit nějakýma novejma, ale nechtěla jsem hromadně další kosmetiku, protože já pak reálně prostě stejně zjišťuju, že používám 2-3 produkty furt dokola a těch produktů ani není moc, protože se snažím prostě malovat co nejrychlejc, nejšetrnějc, většinou i jako prstama a jsem v tom taky už taková jako víc líná, než jsem dřív byla, že jsem se prostě hodinu konturovala, tak to jako vůbec, to teď vůbec nedělám. Ale byla jsem právě v Sephoře, teda místo těch produktů, který jsem vytřídila, si koupit i pro takovou jako radost. A to je zase, jo, já když si koupím třeba nový obal na počítač, tak mám větší motivaci k tomu pracovat. Když si koupím novou kosmetiku, tak mám větší motivaci si trošičku jako vyhrát s tím make-upem. Tak jsem si říkala, že to úplně jako neuškodí. Takže bych vám tady chtěla ukázat nějaký ty věci, co jsem si tam koupila. Tak jako první tady mám od Rare Beauty, já už to mám všechno otevřený, protože už jsem s tím třeba dneska líčila. Od Rare Beauty tuhle tekutou tvářenku, mám ji v odstínu Happy, to je taková ta ikonická růžová, tu mám dneska na sobě, naprosto skvělá. Potom, co se teď stalo po dnešku mým nejoblíbenějším lip kombem, tak je tenhle Benetint od Benefit, který se dává právě na tváře nebo jako oční sněh, to můžete použít, nebo na pusu a na puse to udělá úplně nádherný takový přirozený odstín. Takže to a to jsem si dávala společně s novou konturkou na pusu, kterou mám taky právě ze Sephory a já jsem to dneska mám s číslem 86. A ještě jsem si tam kupovala odstín 13, takže mám tady tyhle dvě barvy těch konturek, jsou moc fajn. Potom jsem si od Rare Beauty koupila tady tenhle tekutý highlighter, ten mám v odstínu Enchant, protože já mám už od ní highlighter, ale takový jako hodně tmavý, zlatý, tak jsem chtěla nějaký takový jemnější. No a pak jsem si koupila od Tarte korektor. Je to tady tenhle ten Shape Tape Creamy a ten mám v odstínu 16N. Potom ale jsem si tam ještě koupila nějaký právě štětce a tohle teda, to jsem taky dneska použila poprvé, tohle je naprostá bomba, protože já už mám nějakou labutinku z DMK, ale tohle, ta seforácká, ta je naprosto boží, úplně nádherně se na to nalepil ten pudr a krásně mi úplně takhle přilnul na tu pleť. Fakt jako naprosto skvělá labutěnka, nebo
se tomu říká labutě, já tomu říkám labutinka. Fakt strašně doporučuji, je to přímo teda Sephora značka. No a pak jsem si tam koupila 3 nový štětce, tady tenhle taky právě od Rare Beauty, který je přímo na tu tekutou tvářenku. Pak jsem si koupila tenhle Pro Blush číslo 93. Tady tenhle ten, to je teda číslo 79, tak ten mám na pudr. A tenhle mám, na co já jsem si ho kupovala? Na bronzer nebo na tvářenku, něco takového. Prostě mám štětec, já už si nepamatuju, na co já jsem se vlastně kupovala. Takže to by byl můj kup, co jsem si včera teda pořídila v Sephoře. A dneska cestou domů jsem se ještě stavovala v HM-ku, protože jsem tam potřebovala si koupit kalhoty jedny. No a objevila jsem tam, co se právě hodí tady k tomu beauty, tuhle skvělou tašku, kterou budu mít na cestě. Já už se na to hrozně těším. Protože ona má tady jednu kapsu. Obrovskou. Potom tady má jednu kapsu, tady má druhou kapsu. A je tady takhle průhledná. A právě to si myslím, že bude skvělý na cestování, že tam dám štětce, dám si tam veškerou kosmetiku, pak to prostě takhle hezky zavřu a za prvé ano, je růžová, krásně růžová. A za druhé si myslím, že je to prostě úplně skvělý, hlavně máte přehled, všechno vidíte, protože je to prostě průhledný a fakt se tam toho podle mě vejde strašně moc. A co jsem potřebovala, to jsem taky chtěla, to se právě i váže tý mojí nedělní hair beauty rutině, tak jsem si v HM-ku koupila tenhle ručník na vlasy. Já už jsem jednou jeden měla a vyhodila jsem ho a teď jsem vlastně zjistila, jak mám ty krátký vlasy. Takže jako velký vlastně ručník je na to úplně zbytečný, mám to vždycky těžký na té hlavě. A že mi stačí jenom nějaký takový jako menší ručník a že bych si na to mohla koupit nějaký tenhle ten speciální, což je úplně nejlepší věc, já už jsem to měla a ne, fakt nevím vlastně, proč jsem se toho zbavila. No, chtěla jsem vám to názorně ukázat, ale radši to dělat nebudu, ale prostě tyhle ty ručníky na vlasy jsou úplně skvělý. A ano, je růžovej. Poslední věc, co tady mám, co se týká beauty, kterou si rovnou dát. Tak jsou tady tyhle, jsem si taky koupila dneska, tyhle společky taky v HM-ku teda do vlasů, který by neměly narušovat účes. Protože já třeba dneska jsem je neměla a já jsem ráno už jako si nejdřív udělala vlasy a teď jsem se chtěla jít jako malovat. A teď mi všude ty vlasy, protože jsem to měla předtím jako takhle, všude mi lezly a nechtěla jsem si je úplně dávat jako za uši a tohle si myslím, že by mohla být skvělá alternativa pro mě. A ono by vám to nemělo udělat, jako by vám udělali klasický sponky, ty zoubky tady. Tak jsem na to zvědala. To by byl tady menší beauty haul. Dlouho jsem vám tady ukazovala nějakou jako kosmetiku, takže jsem ráda, že vlastně dneska na to mám čas. A ještě jedna věc, kterou vám chci ukázat a dát vám do tipu. Tady mám takhle věci na cvičení a těch se to právě týká, takže já to jdu tady vyndat a ukážu si to na světle. A jde o to, že já jsem teď dostala takový záchvat, že bych si chtěla, tady se týká té motivace, jste si mohli všimnout. Jak jsem plánovala tu čistku, tak si říkám, kup si nový věci na cvičení, budeš mít do nového roku motivaci, protože já většinou cvičím doma, jako nechodím nikam do fitka moc, nebo chodím právě běhat, ale i takhle doma, prostě člověk u toho cvičení chce se cítit jako dobře a hezky vypadat. A já už mám opravdu ty věci takový nic moc, i na to běhání. A říká jsem si, že když budu prostě na jaře pak chodit tady do té stromovky běhat, tak aby ty lidi úplně nebyly zhrozený z mých outfitů. Když já vím, že to nikdo neřeší. Já to vím, já to taky u jiných neřeším, ale... Takže jsem se rozhodla pořídit si nové věci na cvičení. A v Americe jsem si strašně oblíbila značku Lululemon, což je tam úplně prostě ikonická, strašně oblíbená značka, všichni to tam nosej, ale nemusí to jenom na cvičení, je to prostě i oblečení, které tam lidi nosí úplně běžně. A já jsem si tam koupila jejich ikonický legíny a takovou bundu, protože ta značka je extrémně drahá. No a nějak na mě vyjelo na internetu, že existují takové jako napodobeniny, který jsou vlastně stejný jako ty věci od Lululemon, protože právě ty jejich legíny, to je prostě, to je materiál, to je jak když si opravdu na sebe nasazujete něco tak strašně příjemného. Já totiž úplně nesnáším takový ty legíny, které vás stáhnou, který prostě na sebe musíte rvát. Já většinou cvičím ráno a ráno opravdu jako se nechci rvát do něčeho, co mě prostě jenom akorát stáhne a bude mi to nepříjemný.
Takže tyhle ty legíny, tenhle materiál, já jsem hrozně chtěla sehnat. I proto jsem tak trošičku jako koukala na něco, co nebude tak drahý, ale bude to materiálově úplně stejný. No a na Amazonu jsem našla, že tyhle napodobeniny jsou. Takže jsem si tam udělala objednávku. Nepřišla mi sice ještě celá, takže vám nemůžu říct úplně recenzi na všechno, ale chci vám ukázat. Tady tohle jsou ty Lululemon legíny v hnědý barvě, který jsem si tam kupovala v Americe. Tady tohle jsou legíny, kterými teď přišly právě z toho Amazonu a už jsem je měla na sobě, už jsem v nich cvičila a materiálově je to opravdu hodně podobný. Jsou strašně příjemný, hrozně pohodlný a za úplně skvělou cenu, takže jsem si je tam vzala v černé barvě. A ještě tam doporučovali jeden typ legín, ale ty jsem ještě teda neskoušela, taky jsem si objednala v černé barvě. Ale ty už mi přijdou takový, že jsou jako trošku tuší, mají i trošku jako jiný materiál, tam úplně nevím, jestli budu jako tak spokojená jako s těmahle, ale tady tyhle, ty jsou za mě prostě naprosto, naprosto skvělý. Já vám všechny ty věci, o kterých tady mluvím, vám dám na ně odkaz dolů do popisku videa, abyste si ty věci mohli najít. A tady tyhle, abyste je rozlišili od těch, který si myslím, že nejsou úplně tak dobrý, ale jako určitě budou taky si myslím příjemný, protože mají skvělý hodnocení, tak ty tam dám jako druhý. Takže na prvním místě u odkazů v legínách budou tady tyhle ty, které už jsem vyzkoušela a které jsou za mě naprosto skvělý. Takže koukněte do popisku videa, tam rozkliknete všechny ty věci, to nemusí na tom Amazonu hledat. No a další věc, co jsem si tam objednala, tak je bílý tričko s dlouhým rukávem, právě sportovní. Já teda od Lululemon ty jejich trička nemám, takže já nemůžu posoudit, jestli jsou stejný nebo ne, ale opět strašně příjemný, kvalitní materiál. Já jsem se ho objednala ještě v růžový, to mi ještě teda nepřišlo. No a poslední věc, tak tohle je ta Lululemon bundička, kterou jsem si tam právě kupovala na zip takhle. Má kapsy po stranách a má na prst tady takhle tu díru. A je prostě úplně výborná, ale je prostě fakt extrémně drahá. A já jsem se tam teď právě objednala v bílé barvě nějakou, která by měla být úplně, úplně skoro stejná. A z fotek to tak fakt vypadá, opět má jako skvělý hodnocení, takže to vám sem dám taky dolů do popisku videa. No a jsem za to hrozně ráda, protože já jako nemám ráda nějaký, když si dělá nějaký napodobenina, ale tohle není vyloženě jako napodobenina. To je prostě firma, která vyrábí sportovní oblečení a mají úplně stejný materiály jako ten Lululemon, takže se říká, že to je prostě vlastně stejný, ale za nižší cenu. Takže to není nic, že by jako kopírovali, napodobovali, ale ta firma prostě dělá taky hrozně kvalitní věci, který jsou strašně příjemný. Takže jsem strašně ráda, že jsem to sehnala a pokud budu opravdu spokojená se všema těma věcma, tak si třeba i časem zase další nějaký objednám, protože fakt jako mít příjemný a hezký věci na cvičení, které vám sednou a padnou a vypadáte v nich prostě dobře, tak ono se potom cvičí i o něco líp, když se v tom cítíte dobře. Takže to by bylo pro začátek tady takovýhle můj, prostě takový moje rychlo uvítání, beauty haul, haul sportovních věcí. No a já už dneska se vám tady asi nepřihlásím, protože teď si jdu sednout k počítači, jdu udělat nějakou práci, protože jak jsme byli na tom výletě na té výstavě, tak já jsem vlastně dneska ještě nic nestihla a v pátek to mám ráda jako všechno před víkendem dodělaný, takže to jdu dodělat a večer si asi prostě něco pustím, udělám si takovou páteční pohodu a ozvu se vám zítra. Takže to je takové tady holčičí beauty unboxing tip okénko a já se s váma loučím, protože tady všechno uklidit. Krásné, dobré ráno. Já jsem se právě vzbudila, lehce jsem zaspala, chtěla jsem vstávat mnohem dřív, ale tělo cítilo, že potřebuje ještě malinko trošičku víc spánku, takže jsem si lehce přispala. Teď se jdu nějak probudit, dát se dohromady, asi si dám nějakou masku na oči. A pak se připravím a budu vyrážet, vyzvedávat ségru. Jedeme za babičkou dneska a pak jedu ke kamarádce, ještě s jednou kamarádkou, protože ona má nově byt, tak nás pozvala se tam podívat. Já už jsem to teda viděla, ale šmejdiničko, šmejdění, nikdy neodmítnu. Takže tam za ní jdeme se podívat, dát si asi kafe
A to je plán na dnešní sobotní den. Vypadá to, že už není úplně mlha. Teď byla poslední dny takový jako hnusný smog a mlha. Teď by se mělo oteplovat, takže je tam trošku hezčejc, ale není to úplně jako ideální, takže... Ani kvůli počasí jsem neměla motivaci jako vstávat dřív. Další věc je, že miluju své nové pyžamo z Asosu. Miluju. Takže já jdu tady se sebou něco udělat. Tohle je strašný. To je vždycky prostě úplně mouka pak dis. Já jdu se sebou něco udělat a dnešní den mám v plánu vám ukázat spíš nějakých jako záběrech. Asi tady s váma nebudu úplně hovořit. Myslím si, že tenhle vlog bude i tak dost ukecený. Takže jdeme se pustit do krásného, aspoň doufám, sobotního dne. Jdeme na to. This is a good a day as any to start the rebuilding of life. The roads that lay open are many when the old one's gone under the knife. And I can feel the sun on my skin. Já vás tady moc zdravím takhle při neděli. Já jsem vám říkala, že si v neděli tady uděláme spolu takovou jako vlasovou rutinu, že vám ukážu, co používám na vlasy, tak nějak jako celkově vám to tady shrnu. Pokusím se co nejrychlejc, ať tady nejsme týden, takže jdeme rovnou na to. No a já jsem se teď umyla vlasy. Já teda šampony, kondicionér docela střídám, ale teď jsem se strašně oblíbila tuhle fialovou řadu Hyaluron Plump od Elsev, od L'Oréalu. Fakt mi to dělá hrozně hezký vlasy, používám šampon i kondicionér, takže to jsem použila i dneska. Ale místo kondicionéru jsem si dneska dala tenhle kondicionér, který se nesmejvá a tím pádem právě se nepoužívá ten klasický kondicionér, takže jsem si vlasy jenom umyla tím šamponem. A tenhle ten vyšel hrozně dobře v různých recenzích na internetu, tak jsem si ho na Notino objednala. A je to K18 Leave-in Molecular Repair Hair Mask. Taková jako hydratačnější maska, hydratačnější kondicionér, který by měl trošku jako regenerovat vlasy. Takže vlastně po umytí tím šamponem, tak si jenom vysušíte lehce ručníkem, dáte tam tenhle produkt, necháte to tak 4 minutky a pak už si vlasy normálně vyfoukáte a už žádný jiný kondicionér nedáváte. Takže to jsem použila dneska. Pak jsem si vlasy samozřejmě učesala, abych si do toho i třeba víc vlastně vnesla tady tuhle tu masku. Používám tenhle kartáč s těma kančíma štětinkama, je to značka Brush Art, tak jeho mám, myslím si, že z Notina. A je úplně skvělý. Já jsem samozřejmě třeba na cesty používám Tangle Teaser, takovej malej mám, ale musím říct, že tady ten je teda jako mnohem lepší. A s těma kančíma štětinama používám i tady tenhle, teda teď ho zrovna moc nepoužívám, protože tenhle používám jenom, když si dělám sleek bun, což teď úplně s těma krátkýma vlasama se jako nekoná. Ale tenhle je skvělý na uhlazení. Fakt, když si chcete udělat ten úplně jako ulízlej culík, tak tenhle je to značka Classic Silk 50. Podívejte se na to, když tak myslím si, že když si zadáte prostě uhlazovací kartáč, tak vám tady tenhle ten i vyběhne, takže je to číslo 50. No a teď právě co použiju, tady moje oblíbený, tak tenhle ručník na vlasy. No, teď ty vlasy nechávám prostě chvíli pod ručníkem a pak si je samozřejmě jdu fénovat. A na to používám i termoochranu, to je hrozně důležitý. Teď dodělávám tady tenhle Moroccan Oil Protect spray, krásně voní. A teď mám nově právě tenhle, který taky nádherně voní, protože kdo znáte ten krém na tělo od Sol de Janeiro, tak víte, že tohle voní úplně stejně, tím pádem to voní naprosto skvěle, já to miluju. A je to tenhle leave-in conditioner, je to skvělý na rozčesávání a taky je to taková jako termoochrana. Takže teď dodělávám tohle a střídám to tady s tímhletím. Takže to si nastříkám do vlasů a potom si je fénuju. Na fénování používám tady svůj milovaný Dyson, má různý nástavce a já mám nejradši tenhle ten. Takže já si dneska dám do vlasů tohle, ať už to vypotřebuju. Tak. A jdeme fénovat.
Tak, vlasy mám vysušený a teď přijde olejček. Teď střídám tyhle dva, tady tenhle jsem si kupovala v Americe. Ten většinou používám na den, takový jako lehčí. A ten od Kerastase většinou používám večer, ale tak různě to jako střídám podle toho, jak chci. Takže dneska použijem tady tenhle. Teď se musí to třepat. No, stačí pár kapiček. Ale já tím teda úplně nešetřím, protože to mám ráda. To hezky voní. Tak a takhle já si tím jenom tak jako projedu jemně vlastně konce vlasů. No a za chvíli přijde na řadu ještě Dyson Kulma a žehlička. To teď používám úplně nejčastěji. Ale chci vám tady jen ukázat produkty, které používám na nějaký jako styling vlasů. Tak mám hrozně ráda tenhle lak na vlasy od L'Oreal, který opravdu ty vlasy drží úplně krásně, ale zároveň vám to neudělá takovou tu helmu a ty vlasy vám to neslepí, vypadá to přirozeně. A když potřebuju do kabelky si hodit nějaký menší, tak mám ráda tady tenhle od Balay, který je teda hodně, hodně fixační, takže opravdu potom to drží taky jako beton a je prostě malej skladný do kabelky. Potom, co se týká uhlazení vlasů, já používám nejčastěji tady tuhle vodičku od Balay. Tu právě používám třeba na nějaký ty ala vetluky, sleek bunny a tak, protože to taky krásně uhladí a zafixuje. No a do kabelky, dřív, když jsem si dělala právě ten sleek bun, tak do kabelky je skvělá tahle tyčinka od Balay, což je takový kartáček, kterým si hezky, pokud vám někde třeba trčí nějaký malý vlásek, tak se tím hezky prostě uhladíte zpátky a zase je to super věc na cesty. A teď jsem objevila ty svoje krátké vlasy, když si chci prostě udělat dozadu takový wet look, tak je skvělý tohle lepidlo, já tam říkám lepidlo, ale je to prostě gel od Got To Be, taky to mám z DMK a je to prostě gel, který podle mě vydrží tak 150 let, protože ho stačí úplně malinko a krásně mi to zageluje, zafixuje účes. No a naopak, když chci těm vlasům dodat nějakou jako texturu, když si třeba je jako želečkou nějak zakroutím, tak je skvělý tenhle texturační spray od Bumble and Bumble, je to Dry Spun Texture Spray. Krásně voní a dodá těm vlasům takovou prostě jako strukturu, vypadá to prostě mnohem líp ten účes. No a moje největší láska a záchrana, suchý šampon. A já prostě, můj all time favorite je od Batiste. Já na ně prostě nedám dopustit, mám různý typy, třeba pro blondětý vlasy. Fakt je to za mě úplně nejlepší suchý šampon a skvělý parťák a jsem schopná používat i několik dní a ty vlasy pořád vypadají fresh a hezky voněj. No a teď co se týká úpravy vlasů, tak já si dneska budu je upravovat tou Dyson Kulmou a žehličkou, to si všechno ukážeme, ale chci vám tady dát tip, určitě jako tip, no, určitě to všichni znáte. Tuhle tu loknu do vlasů, já teda bohužel teď s těma krátkýma vlasama musím říct, že to pro mě úplně není jako ideální, ale na dlouhý vlasy, já jsem v tom byla taková jako skeptická, jsem si říkala, proč bych si měla něco motat na noc a spát v tom, jako proč, ale fakt ráno s tím nemáte žádnou práci, když víte, že ráno nebudete stíhat a potřebujete rychlej, hezký účes, tak tohle je super věc, fakt to jako funguje i na ty krátký vlasy nějakým způsobem, ale není to úplně ideální, hodně z toho mi tak jako vypadávají a prostě bohužel, teď to úplně jako využívat nemůžu, ale myslím si, že to je fakt skvělý a pokud nad tím jako přemýšlíte, tak tomu dejte fakt šanci, protože já jsem k tomu taky byla skeptická, ale je to fakt super. A teď se vrhnu na úpravu vlasů, já to prostě různě střídám podle toho, kolik mám času, jak se mi chce, někdy to nechám jenom takhle, ale hodně často teď používám tenhle ten Dyson, ten Kulmofen a používám to tenhle ten nástavec s tím kulatým kartáčem. Takže tím si vlasy různě jako uhladím, natočím, podtočím i trošičku ještě malinko vysuším, protože je nemám úplně ještě do sucha a je to prostě za mě úplně skvělý. Mám na to i ty nástavce, samozřejmě na ty kudrliny, což taky používám, ale teď na ty krátký mi hrozně moc vyhovuje tady tenhle ten. Tak a teď vám tady ukážu jeden účes, který mě teď jako baví, nebo to účes, ale místo toho, abych si ty vlasy takhle dávala za ucho, tak já si takhle oddělím tady část na boku, udělám si z toho takhle culíček. Používám na to ty průhledné malé gumičky, protože jsou úplně nejlepší, to nebylo vidět. A teď si tady takhle vytvořím takovou jako dírku a tenhle ten
culíček do té dírky takhle provlíknu a jenom to utáhnu. A mám to takhle hezky vlastně za těma ušima, ale zároveň to prostě vypadá hezky, není to jenom takhle, ale je to takové jakože účes. Takže to mě teď hodně baví. No a my si dneska uděláme, protože já ještě vyrážím na zkoušku šatu mezi lidi, takže se budu ještě líčit a tak, tak jsem si říkala, že vám ještě ukážu takovej tip na hezký vlny, který teď používám. Teda snažím se o něj a je to prostě taková rychlovka. Teda na ty krátký vlasy je to rychlovka, nevím jak s dlouhýma vlasama, ale ty vlny se mi takhle hrozně líbí. Takže to si ukážeme. No a já používám tuhle žehličku Bio Ionic 10X. Je to taková jako víc profesionální žehlička, že to taky jako by neměla ničit vlasy. A teď přichází na řadu ten hack. Mě to hack, že to znáte, ale prostě já jsem to teď objevila. Takže já jedu takhle dopředu cikcak, takhle dozadu cikcak a zase zpátky. A ono to udělá takový jako, možná vlastně by na to byla dobrá i trojkulma, kterou taky teda mám, to je taky skvělá věc. Ale mně se to líbí, že to je takový jako přirozený, jsou to takový jako skládaný vlny, jo, a ono to prostě udělá takový, takovou hezkou jako strukturu. Názorně, ještě jednou, takhle dozadu, dopředu a zase dozadu. No a takhle nějak potom teda vypadá ten výsledek, že jsou ty vlny takový jako prostě hezký, líbí se mi to, no, takže tak. No a to by bylo všechno, co se týká mojí vlasové rutiny, nic víc vlastně nepoužívám, jsou to tyhle produkty a fakt je to po každý jiný, kolik mám času, co se mi chce s těma vlasama vymýšlet, ale určitě důležitý prostě používat šampon i kondicionér a hlavně tu termoochranu. A jsou podle mě i fajn nějaký ty olejčky do těch konců. Takže to je za mě všechno. Já to tady jdu uklidit, tu spoušť, to je hezky po natáčení, prostě totální tady bordel. Jdu se namalovat a ozvu se vám, až budeme vyrážet na zkoušku šatu. Celým dní s ním u počítače a koukám, že ten vlog si myslím, že už bude dostatečně dlouhý. Takže bych ho tady ráda ukončila. Já doufám, že vás bavil. Určitě mi dejte like, dejte mi odběr, sledujte mě na mém Instagramu, pište sem komentáře, protože očividně to po nějak pomáhá algoritmu, všichni to říkají, takže vám to tady chci říct taky. No a já se moc budu těšit u dalšího videa, tak se mějte krásně, ahoj.